He looks severely sick. Shit. Nenechte mě umřít, prosím. We should be thankful. Is less concern. Přesně tak to vidím a já, Emilio. Tak ale... Boris je chudák, takový špatný. Musíme ho probrat. I won't see end of war. Ty idiote, když jsi tak strašně na sračky, tak proč se nejdeš lehnout? Come on, get a grip. Tak, hlavně musíme... Hlavně musíme začít zase dobře hospodařit, takže... Zase nastražit do pastí nějaký binec. Teď musíme rychle nastavit filtr. What do you want me to do? Emilia už je ale hodně nemocná. Unavená. A ty nejsi až tak unavený. Počkej, ty jsi hodně unavený. Slightly wounded. Ale hodně. Dej mu najest. Dej mu konzervu. I brought you something. Halo, kdo jste, pane? Hello, I've come to thank you. Za co? Oh, děkuji moc krát. Dalo mi náušnice. No, tady je sice ve válce, není nic nějak jako cené, ale... Tak, ty si běž hlavně lehnout. Ty taky lež, ty musíš ležet. Musíš. Bože, potřebujeme, vyspat. Ty si taky ty se běž najest. I fear the worst. No jestli Marin umře, tak to bude dost na prd, no. People might not survive, ale velký kulový, okradli, ale my jsme neokradli přímo, jakože. No jakože, no, okradli, no ale. Musíš to brát tak. Prostě, je to o přežití. Stejně jako nás okrádají lidi, tak my jsme teďka okradli lidi. Takže prostě, co se stane? Musíš... Ne, počkej. Marin se musí izolovat. Je nachcípaný jak prase a nechci, abys... Nevím, jestli to tady tak funguje. Ale nechci, abys všechny nakazil. Musíme se potom vrátit do toho hotelu. Dělej, musíš jíst. You gotta eat. You have got to eat. You have got to eat. Spíš dát zeleninu. Z té ledničky. Běž si lehnout, musíš spát. Jsi taky unavený. Tak. Dobře, dobře, dáme tam jedno palivo. Jeden, dva, tři, čtyři. Musíme Marinovi zahřát. Aby mu chudákovi nebyla taková zima. A rovnou bychom mohli udělat i tu lepší barikádu. Jo, tady to pojďme zabarikádovat. Slightly wounded, on není tak moc zraněný, on jenom lehce zraněný. T-
Tak, je tady hlavně post, zabarikádujeme tu díru. Kudy by se ještě teoreticky mohli dostat? Oknama, to je jedna věc. Tady už se nedostanou. No a ještě tady, tato díra, kterou zabarikáduje a už... Tady není jaksi nic, ne? Kudy by se mohli dostat? Ale už se nám krátí čas. Tak, to jsme zabarikádovali. Pojďme, to ještě stihneme nastavit další filtr. Ještě stihneme filtr! Pojď! No! Dej ho tam! Dej ho tam! 50 PM. The night. Tak, můžeme do toho construction site, nebo city hospital, my ještě nemáme zbraň, takže tam nepůjdeme. Nemáme... Tam jsou banditi vlastně. Tady nebezpečí. Tady taky nebezpečí, tady jsou ti... Tady jsou ti zmrdi. Lots of materials. Ale ještě tam pořád jsou nějaké matroše. Ještě tam pořád jsou materiály. Tak tam půjdeme. Vy dva zpěte. Musíme nabrat víc materiálu. Tak pojďme tam ještě nějaké ty materiály. Sice Boris bude po téhle výpravě unavený jak svině, ale... Nevadí. It won't watch. Well, don't you know about the bird? Ach jo. Well, I'm gonna tell you about the bird. Tady nahoře nič nie je. Je tady nějaký binec. Ty doufám, že mě z toho paneláku nesejme sniper. Aby nebylo. To na dvakrát cool. Cool, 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 cool. To by to najít ty součástky zbraní. Tady ani nic nebude. Takže to vůbec nemusíme. Jo, tady potřebujeme tu saw blade. Sakra, fix. Without the saw blade. Without the saw blade. Chudáci bezdomovci, jak oni tady přežívají, sakra? Co pak oni mají jídlo? Z Kauflandu ještě mají bez tak něco. Miliarda dřeva. To je dobře, dřevo potřebujeme. Nechce se rušit, paní. Tady tihle si hlídají svoji krabičku. Tak jim na ně nebudeme radši makat. Tady jsme to vybrali, tady byly přece ty dvě bandáže, myslím. Ah. Tady jsme to taky vybrali. Ještě v ledničce bylo, myslím. Jo, bylo. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Dobře tady, tak odsud zase zmizíme. Den 15. Marin je na tom zase hodně špatně. Pane bože, bys lehnul dolů, ty máš být izolovaný. Ale všichni jsme se už jaksi nějak jakože zlepšili. Všichni jsme na tom jaksi líp už. 15 stupňů, ano, musíme udržovat stálou teplotu 15 stupňů a bude všecko all right. Hlavně to musíme. Tak, ty běž spat, prosím tě. Přesně běž spat. Tak, běž spat. To nes, pane bože. Co děláš? Říkám, toto běž udělat, sakra, neběhej dolů. Potřebujeme palivo.
tak dobrou starou knihu ještě spálíme. Mohl by dneska dojít bartender, ale já mu vlastně nemám ani pořád něco nabídnout, sakra. Moonshine. Just don't expect too much. Ach jo, nic jako, že tady z toho to se mi nějak nechce vyrábět. Můžeme si poslechnout rádio. Kafe. Vojáci nepřijedou nás zachránit. A otepluje se. Ty budeš asi velmi unavený. Tak si běž lehnout. Počkat. Možná bychom to mohli upgradenout. Nevím si, co nám to přinese. More efficient stove allows to prepare cooked food for more efficiently. Saving fuel! Výborně, tak to potřebujeme. Musíme ušetřit. Ušetřit nějaký ten... nějaké to palivo. Tady je bartender. Moment, hned jsem u vás. Jak on sakra ví, že ho nestřelíme třeba do držky? Jo. Ty musíš jít spát. Make it worth the effort. Tak, co potřebujeme? Tohle. A moc. Moc to potřebujeme, prosím. Prosím, moc to potřebujeme. Moc to potřebujeme. Deal. Výborně. Rychle, dej mu léky! Máme léky pro Marina. Marin potřebuje moc léky, moc. Mazej přitopit do kamen. You're sick, you need medicine. You sick bastard. Pořádně přitopíme. Celý to tady úplně protopíme. Tak, pěkně to tady vyhřejeme ti to tady. Kamna ti to tady pěkně protopí. A by ses už nenachladil, musíš být v teple. 18 stupňů celzí, 20 stupňů celzí, ježíš, krásné. Pane bože, ze mě bude geniální rodič. Ježíši Kriste, dobře. Je pořád wear it hired. Je na prd. Dobře, tak ještě můžeme jednu výpravu udělat pouze za materiálem, ještě jednu. Můžeme do té školy a pozbírat už všechen ten zbytek. To bude alright. Tak, nastavíme druhý rainwater collector. Kolik už máme vody? 29 vody. Nevím, jestli to je na litry nebo sakra, ne, co to je. 21 virtuálních jednotek vody. Jo. Tak. Ještě, že máme tu medicínu pro něho. Nothing like a good sleep. Tak jo, ještě jdeme do té školy jednou. A nebo ještě půjdeme do toho... You chose me to lots of meds. Some harmless lunatic. Spy. Straž? Ne, tak ty stráž, ty spy. A my jdeme do hotelu a vezmeme si sebou pačidlo. A je průstřelnou vestu. Kdyby nás náhodou někdo chtěl kuchnout nebo postřelit, tak ať máme nějakou šanci, že než se ten špek, vole, odhrne, takže nekoupí další. Nebože
že když koupí, tak to nebude tak fatální, jako kdyby nekoupil. Jo, já idiot jsem si vlastně zase nevzal, Nedupej tak. Jestli tě vole najde a kuchne, tak tě zabiju. Potřebujeme prášky. I když je to krádež, tak prostě to bereme. Ten hotel, ale tady nikdo nebydlí, tady chodí nějaký chlapek a říká, let's see. A hledá, co by si vzal pro sebe. Ne, co už je jeho. Shit, to je on. Sem nepůjde. Nepůjde. Počkej, kam jdeš, kam jdeš? Jdeš pryč. To je dobře. V tom případě jsme mohli prohledat tohle ještě. Součástky zbraní. Čidlo bude dělat strašný rachot. A to pošleme. Low shit. Další zhnilé ovoce, nebo co to je? Co potřebujeme pro ty myši, aby se nám čapli? Hotel je dobrý k prolutování. Hotel je opravdu dobrý. Tady je ta mrtvola, že? Má u sebe pořád ty. Má u sebe pořád ty. Náboje! Čapneme 5 nábojů. Dobře, jak k nám vtrhli zloději a ukradli nám náboje. Pane bože! Ne. Ukradli nám, neměli žádné náboje, jakože míříme na vás a teďka nám dejte všechny náboje, co máte. Aby jsme vás... Marin se cítí lépe. Vynikajúce. Už pro něho nemáme žádný další lék. Máme, pro něho ještě tady ty experimentální. Nebo tady takové ty nic moc účinné. Musíš si je dát. No a dneska musíme všechny nakrmit. Dneska je den nakrmení. V tom případě je tedy nakrmíme. Už vaříme jenom za dva paliva. Za dvě paliva. Což je super. Vaříme za dvě paliva. Tak, teďka můžeme všechny nakrmit. Tebe. Not a good day. It's getting worse by day. In body. Výborně, všichni se pomalu lepší. To je hodně dobře. To je hodně dobře. It hurts, but I'll manage. Tak, výborně. Přidáme palivo. Ať tady pořádně protopíme. No, mohli bychom udělat tu saw blade, že? Mohli. Mohli. Mohli bychom, ano. Taky tady uděláme. Já už si nepamatuju, kde jsme ji potřebovali. V té škole je potřeba saw blade. Tak jo, uděláme zabezpečení level 3.
to je. Aha, tady je ještě juice náš, tam úplně nahoře. Tak počkej, když už tam běžíme, tak nastavíme další filtry. Potřebujeme filtry. Máme dva. 20 stupňů Celsia v celém baráku. Jo, do toho treehouse se máme podívat, že? No, tam už nic není, tam jsem to vybral. Dělej, pracuj, pracuj, Pavle! Pavle, pracuj! Stejně byl Bruno velmi důležitá postava, i když jsem ho nesnášel, Bruna. Byl takový chamtivý, tak prostě... vařil. Měl tu svoji show s vařením kdysi a uměl vařit. To bylo důležité, že vařil jako za málo. Málo paliva, za málo vody. A on byl právě strašně úsporný. No výborně. Tohle se nám jaksi uzdravilo. We are happy. Bude počasí hezké. A zločin ve městě. OK. Nějaká klasická hudba není? Tak si pustíme nějakou klasickou hudbu. Lebo můžeme. Dobrně, všichni už na tom začínají být líp. Tak se posaďte, starý pane. Posaďte se, pane. Potřebujeme tu sekeru vyrobit pak. To je dobré. Dobrá hudba. Tak dobře, ještě skočíme do té školy. Okrádat ty bezdomovce asi nebudeme, ne? Nebudeme. Tak jo, vezmeme ještě jednou tebe. Ty na stráži, spi, spi. Shell school, tohle bereme a jedeme. Upilujeme to tam. Ten kusok. Ah, sakra. Pane, a vždycky než on se starýma ten Boris vymotá, to je strašná doba. Protože on je tak pomalý šíleně. On fakt jako takový hospodský pán. Jo, jdeme na pivo. Představ si, že tam je pivo. Musíš utíkat, protože pivo. Pivo je tam, pivo. Je tam pivo, jdeme pro pivo. Dáme si nějakou 12. Tak, tady to uřežeme. Pojďme na to. Motorovou pilu. Chtělo by to motorovou pilu. Lol, to jsme otevřeli. Má pěknou animaci. Shit, yes. Tady nějaký zápis, co tady máme. Našel jsem dopis. Mami, je to příšerné. Holka, kterou jsem znal, byla dneska zastřelena mužem, který se jmenuje Sniper. Nemůžu tomu uvěřit, že už ji znovu neuvidím. Byla tak krásná holka. Co udělala tomu Sniperovi? Vypnuli elektriku a učitel řekl, že musíme zůstat ve škole o trochu déle. Nevím proč. Chci se... Chci tě a tačku zase vidět. At least promise to bring this letter. Will you come and take me home? Ach jo. Co udělala tomu Sniperovi? To je dobrá otázka. Problém je v... To je právě... To je přesně ten problém. Co? Je nezajímá, jako nějaká malá holka. Zastřelíme. Tak toto jim tady urveme. Ty, já potřebuji víc těch součástek zbraních na zbraně. Já potřebuji poskládat tu handgunu, ať se můžu aspoň trochu rovnat těm chlápkům v tom warehouse. Musíme poskládat tu handgunu. Sakra. Tady to je vlastně zamčený, ok. No co čumíš, děda se valí. Shit, lednička. Lednička. What is in here? Oh, so much stuff, I'll take it all. I take it all. Because I love it, I love it, I want to, I want it, I want it. Dobrý den, tady ti dva
si to očividně užívají. Dobrý den, já jsem si přišel pro nějaké věci, ano. Dvě dreva. Ďakujem moc pekne. Když se ty cigarety nebo ty srulované cigarety můžeme vyměnit s bartendrem. Možná bychom mohli ještě vylézt tady nahoru a přeskočit sem třeba. It's the Rock! Mani lidi, jsem se začal trochu dívat na wrestling. Pořád jsem nepochopil, jestli to je hrané nebo není, ale nechápu, jak z tohle může jako někomu tak jako strašně líbit. Mně to připadá takový jako... nevím. Ale někteří hoši mají svak. To se musí nechat. Tak, škola je 100% prolutnutá. 100% looted. Ještě jediné, co jsem neokradl, je ta jejich krabička, tam těch dvou borců a takový to terárko, nebo co to tam sakra mají za těm mřížama. Ale to je majetek všech bezdomovců, z toho asi vyžívají, z toho terárka, tam asi mají křečky nebo něco. Zautočí na nás. Jo. Dali jsme je pryč, žádné zprávy pro nás nemáte. Výborně, furt se nic nechytilo. Zajímavé. Tak co, slightly sick, zlepšuješ se. Zlepšuje se, Hošan. O, super. Ty zales do postele. Kolik potřebujeme na vyrobení té sekery? Chci se len zeptat. 4. Aha. Dobře. 4. Dobře. On je unavený. Teda unavený, smutný. To, aby k nám někdo přišel, že chce pomoct, aby jsme jim trochu zvedli náladu. Jdeme jim pomoct! Oh, něco se chytlo. Něco se chytlo. Výborně. I'm hungry. Sorry ženská, jedli jste včera. Máme dvoudenní přestávky. Stávkujeme, naše břicha stávkují. Tohle je vlastně... Kdybychom jich mohli udělat víc těch kleciček, ale... Hra nám to nechce dovolit. Maximálně dva, pak bych to už bylo moc lehké. Sorry, Silvre. Jo, prostě nějak tak, jo. Sorry, Silvre, měl bys to už moc lehké. Tak jdeme tam další. Lup. Tak, teďka vyběhni nastavit Rainwater Collector. Máme zabezpečení level 3 už, nebo ještě nemáme? Máme zabezpečení level 3, tohle jsme zabarikárovali. No to je vlastně pravda, oni by tady takhle mohli vylézt. Takhle se nám dostat do baráku, to je nebezpečné. A ukořistit náš Rainwater Collector. Ano, nastavme. No jsem ten Rainwater Collector asi měl dát sem ven, že? No, to je jedno. Logic. Možná by dneska mohl dojít bartender, já chci, aby došel. Můžu vyrobit sekeru a můžu zabít nějaký bandity. Když ten bojový systém jako nablízko je tady takový jako sporný, to je takový 50 na 50. Buď se trefí on, nebo se trefíte vy. To je takové jako... My vaříme za jedno palivo! LOL, to je geniální! Za jedno palivo vaříme! To je super, výborné. To je boží, to je mua. Destilačku vařit nechcu, teda vařit dělat nechcu. No jako jak se tak na to dívám, tak myslím nepotřebujeme dělat jakože nic. Co je ti? Pane bože, ty jsi to vyhrávlo normálně. Ty jsi úplný magor. Vy jste magoři. Tak, můžeme ukončit den, už tady stejně nemáme co dělat. Tak, hotel na 45%, to je na 55%. Hodně jídla. Jo, ale to je určitě v těch jejich, v tom jejich zabarikadovaném tom. Co tam, nemám co asi co dělat. 53%.
Tady to je nebezpečné. Tady je určitě ženská s tou brokovnicí, ta praštěná. Že tam ti nelezu. St. Mary's Church. Kostel svaté Marie. Možná bychom se ještě mohli pojet do toho kostela. Možná. Ta naše lopata ještě nějakou tu dobu vydrží. Dobře, pojďme se do toho vedlejšího baráku. Doufám, že nás nezastřelí ten cápek. I don't know how to reach that place. To jako v první sérii vlastně byl náš takový zuchr. Byl vlastně Marko, tak tady máme Marina. By mě zajímalo, co mají tady v těchto ledničku, mají v těch prostorách. Už chápu. Tady je stráž. Tam bychom se proplížili, Dada, že když ona tady hulí, tak teprve potom bychom jí mohli... Víte, co myslím. Tak. Tady to odhrabeme, ten bordel, a sebereme tady ty dvě... Tady ty dva zbytky, co tady zbyly. Loop dolů. To je dobře udělaný tady ten podchod, kdyby tady náhodou byl sniper. Tak tady takhle můžeme podklouznout, to je dobré! Já myslím, že v jednom tom v té jedné generované části to tak je, že tady jsou banditi v tom kostele. Hele, teďka hulí, teďka se tam dá proplížit. Hra nás úplně láká. Běž ho vykrást, běž jim do té ledničky. Ale ne, v kostele krás nebudeme, oni by z toho byli určitě celý špatní. Že kradli jsme v kostele. Co si ti lidi bez nás počnou? Teda, co si ti lidi bez těch věcí počnou? Oni z toho budou na prášku. Nemůžeme. Ten looter tady pořád je někde, ten co to tady lootoval, ještě předtím. Chudák Boris, my mu dáváme docela zabrat, jakože, s těma sprintama. On chudá. Kurva, neotvírej ty dveře. Maybe this? On má pistole. Shit. A má armádní armádní bundu, ten je drsný. Drsný hoch. Vypadni. A třeba bude friendly. No jasně, škrábej se na koulích zbraní. Zdrháme pryč, on se vrací. Fuj, dobře. Nenabrali jsme sice plný počet věcí, co jsme mohli, ale... Ten chlapek s tou bouchačkou mě sere. Co tam? Den 18. Outbreak of crime. Pane bože. Ty se cítíš už, doufám, líp. Jo, jakmile jsme zvýšili tu teplotu, vytápění, tak je mu o dost líp. Lépe. Vynikající, geniální. Mamma. Ty musí se něco chytit teďka. Teď se musí něco chytit. Ty jsi unavený, běž si lehnout. Vstávej, Pavle. No vlastně měl by odpočívat co nejblíž tomu zdroji tepla, no tak. Tu tento den už musí dojít bartender, sakra. Musí dojít bartender. Parte bartender. Bartender! Je! Yeah. Jo, chytlo se. Bravo. Tak ženská za pult vařit. Ženská běž něco navařit. Něco dobrého.
něco hodně. A není fuel, ok. Dobré, není full. Potřebujeme 4. Tam pořádně dej. Ein, zwei, pro každého jedno. Ach jo. Ty jo, škoda, že nemůžeme postavit víc těch... Fakt jich nemůžeme postavit víc těch pastiček. A, chybí nám jedna... Jedno zubené kolečko. K tomu tak já říkám už. 1, 2, 3, 4. Výborně, tak navaříme. Teď když vaříme za jedno palivo místo třech paliv, tak to je úplně... To je úspora, ty brďo. Někdo klepe. Bartender. Hned jsem tam. Ačni si. Tak máme 4 polívky udělané. Dobrý den, have a look what I brought. Dobré, já se podívám. Takže, co by jsem já chtěl? Cigarety? Nechci. A lot. It would cost you a lot. A lot. Máte nějaké součástky zbraní? Přesně to potřebuji. A ozubené kolečko. Máte jedno ozubené kolečko? Nemáte ozubené kolečko. Mě budou bohatě stačit tady ty. Nějaké dvě cíga koupí. Ne, cígo nechci, fuj. Spíš kafe, nemáte kafe? Kafe, koupíme kafe. You've got to be kidding me. No, neprůstřelnou vestu ti fakt nedám, kámo. Můžu dělat moonshine, ty nechceš chlást? Pane bože, každý chlap chce chlást. Ne, nedám ti tak moc. You are generous. Počkej, počkej, aby jsme to uvedli na pravou míru, jo? Dám ti cukr! Co, cukr? Nechceš cukr? Dobré, deal. A už vypadni. Už vypadni. S bohem. Tak, teďka můžeme vyrobit tu pistoli. Ach jo. Yes. A nebo sekeru. Tak hele, sekerou můžeme nablízko zabít na jednu ránu. A to můžeme i nožem. Ta pistole bude lepší. Vyrobíme pistolu. Vyrobíme pistolu. Tak, teďka všichni najest povinně. Všichni najest. Ne, nelehej si do postele, kde byl Marin. Ještě od něho chytíš aj, teda chci říct, no, nemoc. Kolik máme nábojů? Máme nábojů 13. Vynikající. Počkej, ty se běž taky najest. Ty jsi si už jedl? Nejedli. Jste nikdo nejedl, sakra. Sakra práce, lidi. Spalím ještě jednu knížku. No, ty už nejsi unavený, výborně. To rád slyším. Ještě ty jsi hungry. Se běž najest. Víš co, možná bychom měli udělat jídlo, ještě se k nám někdo vloupe a ukradne nám to. Ještě se k nám někdo vloupe a ukradne nám to. Narkoty. I když on je strong, jo, zase, takže on by mohl těm lidem natáhnout. Vemte si taky, jdete, Pavle, takový klučina, jo, zbiju tě, jsem rychlý, no. A teďka přijde Boris, to je něco jako ve wrestlingu Undertaker, nebo Kane, protože tam dojde a... Puj. Rádi takovou pecku, že se z toho můžeš posrat, jo. Marin je takový... Takový... No, zápek, co chodí do hospody. Tady to dva vypadají úplně přesně jako nějaký z hospody. Když Marin je prostě pracovitý člověk, samozřejmě, ano.
udělat 3. Ani své dry. Jo, víš co, udělej 4. Udělej 4. Tak. Ty musíš odpočívat, nebo nám tady pojdeš. Makej, vole. Protože polívky nám nemůžou ukradnout. Jak by strčili polívku do báglu, sakra. To nevím. Shit, my jsme nenastavili rainwater kolektor. No to je v prdeli. Tak, nastavíme 3 polívky. Necháme vařit. Podle nového recepty pana Ládi hrušky. Vaříme zdravě. Shit, už nám utíká čas. Už ten čas tak strašně letí, já se na to můžu vysrat. Samozřejmě tahle hra má taky nějaké principy, když ty principy naučíte, tak je to pak jednoduchý docela. Ještě si můžeme poslechnout rádio. Shit! Tak, ne, no. Hotel, tam ještě zůstaly nějaké věci. Hodně zbraní. Hodně medikamentů. Tak se můžeme vloupat... ještě do hotelu, že bychom... Hodně součástek, hodně zbraní, hodně materiálu, hodně léků. To slovo hodně léků... jakože docela láká. Tady je. Nepůjdeme, tam nemáme co dělat. Central Square, tam se obchoduje. Tam vystřelíme vojáky, naletíme tam do nich. Ale tady všude nás můžou zabít, toto je prostě... semi-detached house. Dobře, vezmeme do toho semi-detached house, vezmeme Pavla. Budeš na stráži, spi a spi. Vezmeme Pavla na... my máme nůž, já jsem si říkal. Tak jo, ozbrojíme tě. Po zuby ozbrojený Pavle jde do akce. Jdeme zabít nějakou děvku s brokovnicí. Jo, je to ono. He is scanning across the courtyard. Božena will shoot him on sight. Tohle je Božena? Nebo tohle není Božena? Božena má brokovnici. Božena will shoot him on sight, jasně. I need to get some fresh air. Přestaň tady hulit, sakra! Počkej, já myslím, že tohle je Božena. Nebo tohle není Božena? Božena má brokovnici. Nevidím, že by teďka měl někdo brokovnici. Pane bože, přestaň hulit. Pojď tě zabiju. Máme dost nábojů, takže myslím, že bychom ji rozšili. Nevíc máme brokovnici, nevíc máme... Božena je tady. Ona tady čeká, protože tady je nějaký chlápek, co lootuje. A ona čeká až... Výborně. Božena je tady. Ona tam pořád je. You are dead! Pak tady musíme... udělat nějaký... rachot. Re Božena. Just my imagination. Mám tě. Tak.
Tu šílenou ženskou jsme zabili. To je jenom nyní vás, dámy, odbavím brokovnice. Do vašeho baráku zatím nejdu. Haló? Ta ženská, co vás chtěla zabít, už je mrtvá. To byla taky dobrá ten z tohle. Ta božena by nás zastřelila. Ona jakmile by nás uviděla, ona by nás zabila. Opravdu, věřte mi. Já jsem to hrál, když jsem to hrál mimo natáčení kdysi, tak mě zastřelila, jenom protože jsem prošel na You are dead! A jsem dead. Tak, příště už se můžeme zajít s Borisem a proč hledat to tady? Či co? Hanna Thomas moved with my uncle Radu, we put mom in the yard. Pohřbili jsme mamku. Dobře. Počkej. Jsou samé věci teďka, které jako já nějak jako nechci brát. Tu tento barák je taky dobře polorozpadlý. Do prdele. Hodně bince tady. Blbá božena. Ženská z brokovnice. Jak může ženská z do prdele vydržet zpětný ráz brokovnice? Nemůže ženská sakra střílet z brokovnice. No, takže může, ale... Urvej to ruku přece. Mě by to taky urvalo ruku. Abych ji taky neudržel. Ale možná kdyby jsem si hodně věřil. Tak jo. Well, everybody's hurt about the bird. Takže paní, můžeme říct nějaké té ženské tady, že už jsme zabili tu boženu? Protože ona, jakmile by ta ženská šla tadyma, kterou ona chtěla zabít. Ta božena. Ona by už zabila. Kráva jedna. Ach jo. Jo, tak už můžeme vyrobit tady sekeru. Výborně. Máme už dost materiálu na výrobu sekery. Tady je lednička. Ta lednička se mi líbí. Ta lednička mě láká. Slyším její hlas. Jasně, to je zase obledivé. Ach jo, tak nic. Když tak ještě potom můžeme okrást ty ženské, takže to je v pohodě. Ženské jsme neokradli, jenom jsme zabili banditu. Jo, tak se bojím, jestli z toho nebudou mít deprese, sakra. No, když tak jim dáme trochu napít, budu mít menší kocovinu. Got slightly wounded. I did what I did, for all of us, I didn't... But this is war. Ten to bere dobře. How can we live like this? Ty v prdeli úplně. Is it really kill or be killed? I hope it's not. We need him. Přesně! Ty to bereš! Ona je strašně chytrá holka. Bez prdele. Bez prdele fakt je hodně chytrá holka. Ona přesně ví, co říká. Počkej, ty se zranila. No, nezranila se až tak moc. Tak, ty běž spát. Ty už se... Ježiš, on už není zraněný, on už se vyléčil, hoch. Výborně. Tak, ty si, on je, no, je trochu smutný, taky chápu, když jste zabili člověka, že jo? Ne na můj příkaz, to jsem nebyl já. Počkej, co blbneš. Žádný křeslo další dělat nebudeme. Chtěl by to najít, pamatuju si, že v hotelu byla zničená kytara. Chtěl by to najít kytaru. Ale ta pistole je slabá, ta pistole to bylo jenom... Ale ta brokovnice... Ta brokovnice už je něco... jiného. Ano. Něco daleko jiného. Brokovnice už je jiná power. Teď bychom mohli zabít ty bandity v tom warehouse. Ty vole, cítíš se na to, Pavle? To může být velice nebezpečné. Ty pičo, ne že to může být, to je velice nebezpečné, do prdele. Vyrobíme tu sekeru. Jednak na kácení nábytku. Na ničení nábytku, aby jsme mohli z toho udělat palivo, ale taky hlavně prostě ty vole, já se bojím jít do toho warehouse. Já se bojím, oni mě zabijou. Bez Pavla nepři. Děcka? Co sakra chcete, děti? No, holka, běž s něma vyjednávat. S děckama.
Nemlaď do těch dveří. A máme se jak plíč herpas. My nemáme. Fakt nemáme léky. Omlouvám se. Promiňte, děcka. A my fakt nemáme léky. Ježiši Kriste. Oh, bože. Ty brďo, my máme tolik matrošů, to je šílené. Tolik matrošů. Už nám za chvilku doslouží páčidlo, co? Vyrobíme ještě jedno páčidlo, když někoho jebnete lopatou, tak jo, bolí to, ale když někoho jebnete páčidlem, to podle mě bolí daleko víc. Počkej, proč to děláš ty, když to může udělat levněji, Marin? If you survive, Pavel will never forget this. Ale v klidu. Vidíš, on to udělal jenom za 8. Protože je to Marin. Bude pěkně teplo. Banditi rejdují baráky. Necháme hrát klasickou hudbu. Já vás naučím poslouchat krásnou hudbu, ne ty dnešní sračky, co jsou v televizi. Pěkně, Queeny! A třeba Metalliku nebo něco. Ale spíš ty Queeny. Nebo Nirvanu třeba, to je úplně jedno. Ale žádné dnešní sračky. Žádná Nicki Minaj. Nic takového. Žádná skurvená anakonda. Ježišmarja, neposlouchejte mě. To je... Erika Claptona si poslechněte. Ah. Krásná hudba. Ty mě to nahání slzy, co to do prdele? To je hypnotický! Ne, já nebudu bulet. Ale ta hudba je dobrá. Pavle se z toho vysekal normálně. Nemáme, fakt nemáme, nezbyly nám žádné. Shit, tam došly ty hovadiny. Tak počkej tam, já hned nějaké udělám. Zatím si přečteme, co si každý kdo myslí. I wish you had no meds to give these poor children. Those children asking for meds. Out luck. Our cabinet was empty. Pořád lepší, když že nemáme, než kdybychom měli a jako řekli bychom, že ne. Takhle aspoň můžeme říct, my nemáme a nelžeme, takže jako... Jo. Kolik máme vody? 22. Pouze 22. Ty jsi pěkně zahulil, co? Ty cigára, co jsem koupil. Ty jsi vyhulil, že? Ty jsi moje exot, vole, já tě zabiju. On zase hulí! Nehul, já to chtěl prodat vojákům, ty jsi kokos do prdele.